Je ready. Tak pojď! Aděle! Pojď! Jo, to je... frér z Jihlavy, který běží jako závod. Tohle bude disciplína pro něj, já to tak nějak cítím. Tak, hoď to tam. Třeba pozor na to podloubí, ať tam nezboříte ten krásný sloup. Tak pojď! Dělej, pojď! Dělej to! Dělej! Pod to, tak! A běž, běž, běž! Běž, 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 běž! Super, super! Perfektně, perfektně! Hop, a je to tam. No, vždycky si počkejte na to, až se ta guma svalí na zem, jo? Máte zbytečnou. Tak to máme takový zajímavý paradox. Dělej, pojď, dělej, běž! No, jede, jede! Dělej, jo! A je tam! Jo! No, vidíš. Pojď, pojď, dělej, dělej! Druhé! No, pak že to nepůjde. Ještě! Pojď! Ještě jeden, ještě jeden, čas máš? Výborně! Pojď, dělej! Pojď, pojď! Dejkej, dejkej, pojď! Pojď! Aj, tak už ne. Trošku hlava se nám začervenala, dobrý. Tak. Tak to je ono, krok za krokem. Tak. To je ono. Pojď. Takhle se chodilo v minulosti pro vodu. Dělej. To je ono. Jedem. Jedem, jedem. Nadechni se do hrudníku. Pořádnej nádech. Tak pojď, už jsi na 5 metrech. Pojď, až je to přes 5 metrů. Řekli jsme 15. Pojď, pojď, pojď! Pojď, jdeme! Pojď, pojď, pojď! A ještě, pojď, pojď, pojď! Ještě kousek, pojď! Pojď ještě kousek. A to bude, bude, bude! Narovnej se, narovnej se! A pak až běž! Pojď, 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 pojď! Super! Dobrý! Já jsem myslel, že to chceš spět. Tak pojď! Pojď, Ludvíku, pojď, ne! Ten Ludva má ukrutnou sílu. Pojď, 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 ještě 5 metrů! Necelých 5! To už dáš jak nic. Železnej ucho. Je to tam. A guma. Tak, guma pěkně. Zapři se, Ludvo. A pojď. Zabej, pojď, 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 dělej, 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 dělej. Napřed jim a vraž pod ním prsty. Dělej! Tak pojď. No. Aj, aj, aj. Nechce se jí, nechce se jí. Tak, bohužel. Jdeme do toho. Dávej, dávej! Pojď, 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 dávej! Kapr, vidíte, že Ludva je samý slav. Odzá na pohodu. Ty jsi ďábel. Dělej! Nebo no! Dobrý. Jdeme to 60. Pojď, Luďo, dělej! Dělej! A tebe je příklad. Pojď, Luďo, máš na to! Dělej! Dělej, pojď! Pojď, dělej! Pojď! Dělej! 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 Ještě tam vyskoušel, Luďo. Jsem se na to, dělej, dělej! Dělej! Pojď! Kde jste dovedla do stole? Dělej! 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 Dělej!